kérky až za ušima, vole. Zrzavý jak meruňka. Mě tady vždycky tak smutno přes týden. Vyrazil jsem do Ekvádoru, do Jižní Ameriky. Když jsem odlítal do Kanady, měl jsem něco kolem 400 000 zhruba. Já jsem začal jezdit kamionem hned v 18, nebo něco po 18, takže to tak nějak vychází, že teď 2,5 roku dělám angličtinu a za rok a půl jsem se jako naučil tak, že jsem zvládl test. Já tady jedu po dálnici, jedeme a pojedeme další 3 hodiny a potkáš tady jsem tam nějaký trak. Žádné páteční zákazy, žádné víkendy, žádné svátky, prostě. Já jsem si vždycky v Evropě myslel, že trucker je svobodné povolání. Svým způsobem je, ale tady to nabylo úplně jiný rozměr. Milánku, kde jsme? Na Zobky osu, brake check. Musíme zkontrolovat brzdy, aby jsme si ten prudký kopec dolů. Počkej, já tady vyhodím ty odpadky. A jak budeš kontrolovat ty brzdy? Dám si tady hot dog, Aha. najím se, protože s právním žaludkem se těžko dělá. Budeme zkontrolovat brzdy. Takže v Kanadě se kontrolují brzdy s hotdogem v ruce? Můžeš to dělat, nemusíš. Dívej, kolik je tady traků a všichni to kontrolují. Poctivě, jo? Víš, že to tady kontrolujou, jo? No tak to jdeme taky zkontrolovat. To si píš? Tak Milánku, co si do toho hotdogu pěkně jako naložíme? Povídej. Dáme si tam trochu reliše. Relish, takže nakládaný okurčičky. Ale jenom trošku, jenom tak jako decentně. Tak, jasné. Protože dieta, že jo? To je Ano, jasný. ano. A tak je to zeleninka zase, že jo? No jasný, naložená. Nízkokalorické. Ale tady už asi je. Děláš tady Bakterie, to je Aha. zdravé. Oni to mravenci vyzobou. No, to tak. Kečupíček. Co? Tady papričky ne? Nebudeme dávat? Co je tam? Cibulka, ne? Cibulka už tam je? Jo, to je zelí, jo, to máš zelíčko tady, vole, nakládané a tady máš tady cibulku čerstvou na kostičky nakládanou. Tak jo. Teď mě pokapeš. Ať to. Teď se do toho pustí. A pak se půjdeme posrat. Ale těšil jsem se na to celou zimu. Mildo, pojďme udělat ty brzdy, ne? Já si myslím, že bys to měl udělat ty, protože přece jenom z toho zvyšel, já bych si tě zkontroloval, jestli jsi to nezapomněl. A já už Kdyby nevím, se náhodou vrátil. já už nevím, co mám dělat, Mildo. Lezeš pod to? Musíš mi to říkat, no. Ty vole, lezeš pod to, Aha. zkontroluješ, jestli jsou správně, ve správné pozici. Co ve správné pozici, vole? Ale kdybych si to pamatoval. Ty to děláš poctivě, vole, 4krát denně. Jo. Ty vole, Mildo, nelez tam, já jsem si to dělal prdel. Aha. Vole. Hele Milane, ale vlastně dobrý, tak tam to nešlo podle plánu, ale to by taky končily víza. To znamená, ty ses nemohl jen tak sebrat a jít zpátky do té firmy, z které jsi odešel, protože si vlastně čas, kdy jsi mohl legálně pracovat, se ti krátil, de facto už si žádný neměl. Jak jsi tohle vyřešil? Vyřešil jsem to tak, že vlastně my jako nebo Češi můžeme požádat o 2 druhy víza. Jedno je Working Holiday, což jsou na rok, Open Permit, a druhé je Young Professional, což je jako nějaký, že tady budeš pracovat a získávat zkušenosti v zahraničí a jsou vázané na konkrétního zaměstnavatele. Takže už když jsem věděl, že se budu vracet, tak jsem začal řešit průběžně s tím ty Youngy, že mi firma jak kdyby poslala ty dokumenty, já jsem to dal svojí právničce a ona to začala zpracovávat. A já jsem měl naplánovanou na únor dovolenou v Česku, tam jsem odjel a vlastně čekal jsem, než otevřou jak kdyby půl, aby mě vylosovali, abych vlastně aby mi poslali pozvánku a já mohl přijet. Takže zkrátka si čekal, než ti dají ty víza, no? Přesně tak. A v únoru, když jsem byl doma, tak jsem věděl, jako, že může to být třeba měsíc, může to být 14 dní, může to být klidně 3 měsíce. Takže když jsem byl v Čechách, takže mi potom ty víza přišly, když jsem byl na dovolené, takže já jsem vlastně přiletěl tak, jak jsem měl naplánované podle plánu a vrátil jsem se zpátky do Kanady. No a pak už jsem vlastně přišel, jak jsem přijel, tak jsem v pondělí šel do práce, vzal jsem si trák a už vyřešeno. Milane, řekni mi upřímně, jo, kolik si v průměru za měsíc doneseš domů kanadských dolarů? Tak průměr je zhruba nějakých
od 5 do 6, 6,5. Ono záleží hrozně na té práci, co jezdíš, jaké jsou míle, příplatky a tak. Je to... Takže jsi placený od míle? Jsem placený od míle. Když jedu city práci, tak jsem v hodinovce zase. A plus máme nějaké dropy, pick-upy, jakože vykládky, nakládky, jo, čekačky. Prostě naskládá se to. Kolik dní v týdnu jsi pryč? Já jezdím převážně od pondělí do pátku a to se mi oproti třeba Evropě líbí, tady ti nikdo neřekne, jedeš tam nebo tam. Tady se tě zeptají, hele, chceš jet, máme práci, nechceš jet, jo, prostě můžeš odmítnout. Takže pondělí, pátek, občas vyjíždím v nedělu, někdy prostě přijedu v sobotu, v noci, ráno, dopoledne. A jezdíš spíš nějaký stabilní práce, stabilní kšefty, nebo to je každý týden úplně jiný? My máme fakt tady z 90% stabilní práci, stabilní zákazníky. My jezdíme mezi Albertou, BC, občas něco dál, na východ Kanady, Ameriku minimálně, Takže je to spíš taková, jakoby postupem času je taková rutina, takže už víš, kam jedeš, znáš třeba ty zákazníky, takže de facto ta míra stresu opadává, je to víc na pohodu. Jo, přesně jak říkáš, za mě máš tu stabilitu nějakou, víš, co tě čeká, víš, jak si to rozplánovat a hlavně, když jedeš takovou přírodou, je ti úplně jedno, jestli jsi v Americe nebo kde jsi. Prostě užiješ si to úplně stejně. Možná víc. Hele, je to stejný nebo podobný od toho, co jsi viděl na těch sociálních sítích, nebo co jsi viděl na těch sociálních sítích, než jsi do té Kanady přijel? Kecal ti ten Michal, vole, kecal ti ten Dave? Tak nemůžeš věřit čemu, co je na sociálních sítích, to už víme, ale jako je to super, jako já nemůžu říct zatím, že by mě co mě překvapilo, což ti už nikdo neukáže a neřekne, tak třeba jako když v minus 35 máš třeba sundávat nohy, nebo máš běhat kolem auta v minus 30 a prostě dělat tu práci okolo, ta zima už na tom videu nejde tak vidět, no, takže to tě jako potom zarazí, ale ten reality check jako není zas tak velký, ty videa jsou celkem dělané jako reálně. Takže tě to připravilo na život v Kanadě? Tak neřekl bych, že úplně připravil, ale věděl jsem jako zhruba, co mě asi čeká. Milane, ty jsi vlastně na začátku přišel do Vancouveru a teď žiješ v Calgary. Proč a kde je to lepší? Pro mě osobně vyhrávám momentálně Calgary, když tam žiju krátce, asi měsíc a půl, 2. A za mě je to, hele, já jsem z malé vesnice na Moravě a pro mě prostě ten život ve Vancouveru byl moc fancy. Fakt, jako Vancouver okolo je super, je tam prostě možnost, máš tam oceán, máš tam prostě hory, máš tam spoustu možností, co můžeš dělat, jo? Jako fakt si to užiješ. Ale to Calgary je mi bližší takovým nějakým tím stylem, že to má taky ten venkovský vibe, jo? Trošku já mám rád to country a celkově jako tady tu atmosféru, což mi nabízí víc to Calgary. A hlavním důvodem byl, že když jsem se vrátil, tak mi můj manažer nabídl, hele, jestli chci změnu, máme pobočku v Calgary, máme tady, jestli chceš, můžeš jít klidně tam. Upřímně mi řekl, hele, hodilo by se mi to víc, protože nemáme tam tolik lidí a máme tam zakázky, které potřebují prostě v neděli, v pondělí odjíždět a bylo by to fajn. Tak jsem říkal, že na zkoušku to zkusím a našel jsem si bydlení a jako jsem za to rád. Milane, a co aktuálně work-life balance? Já jsem naprosto spokojený. Mě to teď jako fakt vyhovuje, že když chci být v práci, můžu být v práci, když nechci, víkendy mám volné, takže to je pro mě jako priorita momentálně, že si můžu naplánovat, poznávat okolí, poznávat lidi, poznávat prostě tu kulturu celkově, jo. Třeba teď se chystám na rodeo, protože bude velký calgaryský festival Stampede, se to jmenuje, mám pocit. A budou tam koncerty, bude to myslím 14 dní, 3 týdny, každý den koncerty, rodeo, různé akce prostě a celkově jako na to se třeba těším, že prostě to ve Vancouveru je něco podobného, ale myslím, že ta atmosféra tady bude daleko lepší. Hele, ty mi připomínáš jednoho countryového zpěváka, co s ním máš společného? Vůbec nic, možná... Byl první ty nebo on? Rozhodně já. Já jsem nosil flanelku a knírek už v 17, v 16. Hele, a máš už svůj klobouk? Westernový nebo cowboyský? Mám, ale jeden je v Čechách, protože jsem si tam odvezl a už jsem ho nechtěl táhnout zpátky. A právě se chystám letos na dovolenou do Nashvillu a tam si chci nechat dělat svůj vlastní custom prostě na míru. Takže plány jsou. Takže vidíš, takže ty jsi s truckingem v Kanadě viděl na výlet do Nashvillu a na svůj custom klobouk cowboyský.
To se ještě uvidí. Já si musím brknout. Jo, brkni si. Ty vole. To tam dám. To je lepší, jak 10 doktorů. Hele Milane, dobrý, takže ty jsi spokojený, žiješ v Calgary, budeš mít kaubojský klobouk, ale... Dívej na ten kebouver. Oldschoolovej. Edward. 200, nebo co to bylo? Hele, a budeš mít kaubojský klobouk, ale pořád nemáš vyřešenou budoucnost. Jakoby víza ti skončí za, já nevím, 10-9 měsíců. Co dál? Jsou nějaké možnosti, buď to moje firma mi může získat to vízum, protože ty podmínky se neustále mění, každý měsíc, je to prostě jinačí, to se furt může změnit. To, který ti slibovali původně. Přesně tak, takže jako byl bych nejradši za to, protože fakt jsem na dobrém místě a po té zkušenosti předtím už se mi nechce moc jako riskovat. Druhá možnost je najít si firmu, protože furt vím o nějakých firmách, kde ty víza můžu dostat, ale musel bych se zase stěhovat na druhou stranu Kanady, což se mi taky už úplně nechce, protože mám tady už nějaký jako přátelé, trochu jsem poznal, jak to tady funguje a zase se to učit Česko znovu všechno předělávat. To je druhá možnost a jako spoustu lidí mi radí ještě teda, jako, že bych se mohl oženit. To je jako taky varianta a vzít to touhle cestou. Dělají to teda spíš holky, ale hele, máme rovnoprávnost, tak proč jako ne? Hele, a co kanadský holky v Calgary, tyjo? Vysoký boty, krátký sukně, šatičky, klobouky v létě, já si to moc dobře pamatuju. Byla zima, tam sněžilo. Já jsem ještě s tímhle nemám zkušenost. Našel jsem si tam krásný country klub, kam se chystám, ale bohužel jsem ještě neměl to štěstí se tam dostat. Ale jak to popisuješ? Hele, tam, kde bydlím, jsem potkal zrovna spolubydlící, sousedku. A ta byla přesně tak, jak to popsal. A jo, je to tam hezký, určitě přijďte. Dobře, takže... To jsem se přeřekl, ty vole. Milan, ne, Milan vás fakt nechtěl pozvat domů, ale jenom jsem chtěl říct, do Calgary, ne vole ke mně. Jenom jsem chtěl říct, že máš se na co těšit. Na to léto, na Stampede. Já doufám, tam to bude skvělý. Já jsem viděl videa, fotky a... Těch holek. No ale celkově jako toho procesu, jak to tam funguje, ten festival. Ale já se bavím o těch holkách. Holky jsou hezký všude, v Česku, na Slovensku, v Evropě. Jasné, hele. Ale nenosej koubojský klobouky a vysoký boty. To ne, to je pravda. Medvěd! Já jsem ho jsem ho neměl, protože to jsem běhlo moc rychle, ale vidíš, máš vole třetího medvěda, vole. Za 2 dny? Ani ne 24 hodin, vole. A kdo za to může? No ty? Pořádku. To je jasný. Hele Milane, kde jsi viděla víc? V Německu nebo v Kanadě? Nechci to moc rozvádět, ale... Nemusíš. O něco víc jsem si viděl tady, ale ty životní náklady jsou zase trochu jinačí než třeba v Německu. Německo je super. Takže poměr cena výkon, lepší. Hele, jako pokud do budoucna sociální jistoty, celkově nějaká budoucnost, asi Německo, jako za mě Evropa 100%, protože tady, co si nenašetříš, to nemáš. Milane, a kde se ti líp žije? Nebo kde se ti líp žilo? Žilo se ti líp v Německu, nebo je to lepší tady v Kanadě? Asi pro každého, jak to bude cítit, ale za mě jako Kanada. Jako, mně se tady líbí, je to všecko pro mě nové, je tady spoustu nových impulzů, já si to tady prostě užívám. Je tady větší svoboda? Podívej se kolem, co myslíš? Nemáme signál a jedeme tady další 4 hodiny. Co lidi? No, budou tady turisti za chvíli, ale dívej se, krásné modré jezera. Jo. Já se ptám spíš na to, jak ti tady vyhovují ty lidi, ten mindset. Rozhodně lepší než v Čechách a v Evropě. Prostě je to tady hodně jako, poznáš tady ten fake smile, že někam přijdeš, oni se jako usmívají celý den od rána. Víš, že to je takový jako fake, póza, ale hele, když si jdeš ráno něco koupit a někdo se na tebe směje, zeptá se tě, jak se máš, a nemáš lepší den, než když se někdo mračí. Hele Milane, a pro koho si myslíš, že ta Kanada je a pro koho spíš není? Z vlastní perspektivy. Asi je to jako na vlastním uvážení, ale třeba já za sebe můžu říct jako, já jsem sem přijel jako svobodný, bez závazků v Čechách, jo, stálo mě to 400 000 plus minus, než jsem vůbec začal jako fungovat, nějak zapadl do toho systému a vím, jak to pro mě bylo náročné a jako upřímně já sám si neumím představit, jak náročný to musí být, když sem přijede třeba 4členná rodina, což si myslím, že musí být úplně jako nonsense. Milane,
No. Rada na závěr pro ty, kteří o tom uvažují. Pokud máš odhodlání, motivaci, koule a fakt to chceš, A co když to je ženská, vole? ty vole, kráva. Aj, tak znovu. Ty vole. Tak ještě jednou, prosím tě, vole. To jsi úplně rozhodil, vole. Píči, vole. Milane, rada na závěr pro lidi, kteří o tom uvažují. Dejchej, ale musíš počítat s tím, že tohle to tam dám, že jo? To nedáš, vole. To tam dám. To tam nedáš, vole. Ta nemůžeš dát, vole. Nemůžeš mě strapnit veřejně, vole. To není nic trapnýho, vole. To je lidskost. Takže, OK. Drsňák s lidskou tváří. To já jsem, vole. Tak šup. Takže. Rada na závěr pro ty, kteří o tom uvažují. Takže pokud, jako za mě, pokud má... Ty pičo. Rozhodně musíš mít odhodlání, motivaci, prachy a fakt, jestli to chceš, tak do toho pojď, protože dá se to zvládnout. Já jsem to zvládl z rok a půl s necelýma 2 rokama učení se angličtiny a dneska tady trakuju a jsem spokojený a vím, že to byl jako skvělý krok, ale na druhou stranu si musíš uvědomit a musíš fakt jako dobře se rozhodnout v tom, že občas tady narazí, že to není jenom veselé, ale opustíš svůj život, opustíš rodinu, opustíš kámoše a dost času tady trávíš sám, takže musíš mít fakt dobře nastavenou hlavu, být vyrovnaný a fakt to chtít, protože ti lidi ti začnou chybět. Říká se tomu homesick, který 100% jednou přijde a uvědomíš si, že víkendy třeba budeš trávit sám, budeš v práci sám, než se dostaneš do nějaké komunity třeba a budeš tady mít kámoše, jo, trošku se to rozjede. Jako, to je asi takový jako za mě mínus, že není to jak třeba v Německu, když jsem byl, sedneš do auta, za 5, za 6 hodin si doma. Tady si úplně na letadlo nesedneš za 1500 000 dolarů prostě každý víkend, když už ti jako ti lidi chybí. Takže za mě jako to byl jako fakt skvělý krok v mém životě, který jsem rád, že jsem udělal, protože když se tady podívám, tak jsem na sebe dneska fakt jako právoplatně pyšný. A pokud vy chcete a máte to odhodlání, pojďte do toho. Bude to něco stát, nebude to zadarmo, ale nebudete litovat. Za mě. A taky si musíte uvědomit to, že je to fakt nejistý. Může se stát, že i mně se to může stát příští rok, že pojedu prostě domů. Užil jsem si 2 roky, stálo to 500 000, něco si dovezu zpátky a tím to končí. Milane, a jakou jsi měl vlastně ty motivaci? Hele, moje motivace byla taková, že jsem si chtěl asi dokázat, že prostě mám na něco víc, že furt se mám jako člověk kam posouvat. Že nejsou hranice. Někdo říká, že jsou, ale podle mě nejsou. Je to jenom o tom, co si sám k sobě dovolíš. A co je tvůj další cíl? Zůstat v Kanadě. Mildo, než mě tady vyhodíš pod Coquihallou, řekni mi něco stručně o tom tvým traku. Byla interakce vole s Indem. To mohl klidně přejet, no. Něco o mým traku? Co to máš za trak? Co to je za trak? Ale je to Western Star 5700 XE. Co znamená to XE? Ne, dělám si prdel, vole. Extreme Efficiency, vole. Extreme Edition, vole. Efficient, no v tvým podání je to Extreme Edition, ano. To není žádná laciná, vole, socka. Co to má za motor, Mildo? Ale má to Detroit DD15 505 koní. A co znamená ta 15 za tím DD? Objem. Vole. Dobré, a kde jsme teď? Teď momentálně jsme na Coca-Cola. Asi jíždíme z kopce dolů. Mildo, to je Coquihalla. Já říkám Coca-Cola. Jo, to můžeš říkat rovnou Coca-Cola. No, svým způsobem. Hele, my English is very good. I understand. Takže, I really understand. takže my jsme s Mildou na Coca-Cola Highway právě. Takzvaná Highway Through Hell, určitě znáte. A jedeme z nejbrutálnějšího kopce v celé Kanadě. A Milda si to pěkně dává. Kolik jítkou jedeš, Mildo? Ale jenom 90. Jo, Jedu poctivě.
normálně, když máš jako lehký load, tak se tady jezdí tak jako 60, jo, z toho kopce na blikačkách, ale Milda se toho nebojí, protože Milda co? Milda se dobře napapal, viď? Já jsem dobře napapaný, já mám tady ještě tebe, takže nás to tlačí víc dolů. Nicméně, já jsem ponaučený ze zimy, protože Indové, když já jsem tady jezdil 40, lítali 90. A když můžou lítat oni v minus 5, vole, za deště 90 z kopce dolů, co abych nemohl zasunut. Mildo, víš, že se negeneralizuje takhle, jo? Prostě Pravda. ostatní řidiči. Pravda, ale ostatní řidiči. Tak jo. Co v zimě. Ale jo, super kvalitní silnice. Hele Mildo, a chceš pozdravit někoho doma? Doma? Asi ani ne. Ne? Kamarády. Jo. Hlavně kamarády, co mě podporovali celou dobu. Něco ti tady spadlo. V čem tě podporovali? V cestě do Kanady? Přesně, v cestě do Kanady, v tom, že to zvládnu a měl jsem takovou morální podporu od svojich blízkých, takže za to jsem moc rád, protože to mě jako pušovalo v některých momentech vydržet tady, když to vypadalo, že nic nebude, nebo že to jako není úplně růžový. No a zaspíváš nám nebo jak? Jo, tak určitě zaspívám, není problém. V následujícím story budete mít odkaz a tam budu zpívat. Takže... Myslíš v tomhle story, který z tohohle vytvořím, jo? No, tak tady dole, tady kliknete a tam to bude. Takže Milda se s vámi tímto promem na svoji kapelu loučí. Ale Mildo, díky moc, že jsi na mě udělal čas, že jsi mě vyvezl na výlet, že jsi mě pohostil, Tak bylo to hlavně díky tobě, že jo? že jsi se mnou sdílel lože, ne, to je samozřejmě vtip. Milda má 2 postele, takže já jsem spal nahoře. Ale stejně spal se mnou, jenom by se to tvojí přiznat. Tak tím bych to asi ukončil. Jo, a jel bez peřiny a bez polštáře. Zapomněl jsem, no. Takže spal stejně se mnou. Ve stejném prostoru, ano. Sdíleli jsme prostor s Mildou. Tady ten obří sleeper Mildovýho Western Staru 5700 XE s 15-litrovým Detroitem o výkonu 505 koní. Přesně tak. Tak jo, tak dík a zas někdy. Zase za rok.